Našli byste v sobě odvahu a zúčastnili se pěvecké soutěže Superstar? Základní škola na vsetínském sídlišti Trávníky takovou soutěž uspořádala. Více o ní dozvíte díky reportáži studentů střední filmové školy Zlín. Zúčastnilo se 19 žáků z celé školy. Odborná porota to měla opravdu těžké, protože všichni soutěžící byli skvělí. Letos si pohár a dort za první místo odnesla Melanie Rizová. Vybrala jsem si písničku Najednou, je to z pohádky Ledové království. A mně se líbila, protože byla s tam nejlepší a asi nejtěžší a já jsem to chtěla zkusit. Že měli tu odvahu vylézt před ten plný sál a prostě předvést to, co umí. Za to já velice kladně hodnotím úplně všechny. Pro Zprávičky Jiří Hába, Vsetín.